ještě jedna šance. My musíme, on nesmí. My musíme. Tyč, Caliguri, yes. On dal? Nedal! Yes. Čo to, jak zjavzí to dnešní ráno dneska, tak tady máme konečně FIFU ne v podobě silvestrovského speciálu. No a dneska tak se budu snažit získat Beckhama s Beckhamem. No a radši už pojďme na to. První, co bych vám asi řekl, nevím, jaký OVR-ko jsem měl na tom předchozím nekomentovaném videu. Každopádně tady vidíte, že mám OVR 92. A tady můžete vidět můj tým, koupil jsem si Oblaka místo Handanoviče, jo, kterýho mě momentálně napadlo, že bych mohl znova prodat. Jsem ho koupil vlastně za 165, takže aspoň za 168 tisíc třeba. Dával jsem ho ještě i levnic a to se prostě neprodalo. Každopádně tady je tady můj tým. No a prvního, koho bych asi se snažil jako vyměnit, tak je asi D'Ambrosio. Nebo Koulibaly, toho jsem si právě taky koupil. Je starý, tím pádem pomalý. Já se kouknu na detaily, je jak starý, co asi tady neuvidíme, že? Tady akorát výška a tak, ale věk asi teda ne, to vypadá. Potom bych možná taky vyměnil Caliguriho, protože jako, i když jako hraje zatím celkem dobře. Každopádně také jsem chtěla říct, že je dneska, nebo pro vás už to asi skončilo, každopádně je dneska poslední den Boxing Day. No a já bych rád ještě získal dresy Tottenhamu. Za Liverpool jsem, já vám to ani radši nechci říkat, každopádně jako za prvý se mi líbí dresy Liverpoolu, proto jsem hrál za Liverpool, ale hlavně tak jsem na to vyplýtval 15 energií, takže prosím potlesk. Dneska tak bych chtěl vlastně soutěžit o Beckhama s Beckhamem. No a čeká nás právě Liverpool, bohužel. Takže pojďme to zkusit. OK. A první máme tady naší vlastní penaltu. Každopádně Liverpool stejně vede 3-0, teď už 3-1. Každopádně Beckham, tedy za Beckhama, proměňuje. A my budeme mít takový ty blbý dresy, protože Liverpool má samozřejmě svoje dresy a my tím pádem budeme mít ty FIFA dresy. Tak to ne. A taky bych zároveň chtěl vás poprosit, kdybyste napsali do komentářů, jestli mám nosit, jestli si mám dát dresy Wolves, Liverpoolu nebo Arsenalu, jo. Takže to bych rád, a pokud ještě získám ty dresy Tottenhamu, tak dejte Tottenham, takže pokud by se vám líbil nejvíc Tottenham, tak tam napište, že byste nejradši Tottenham, a co když tak jako druhý, kdybych náhodou ten Tottenham prostě nedostal, což jako je asi celkem velká šance, protože head-to-headky mi moc nejdou. A také na dnešek plánuju natáčet ještě video s mistrem Štrůdlem, který pravděpodobně vyjde asi dřív než tohle, takže nebo kdy budeme hrát head-to-head, no a tady ještě tedy Cody, o kterém jsem mluvil v SM21, které vyšlo tuším v pátek. Já tohle nahrávám vlastně ve středu a já vím, že jsou ty pojmy strašně zmatený, ale prostě tohle nahrávám dneska ve středu, kdy vychází reakce na Reddit. A tohle byla super přihrávka. Takže tak. A zároveň v pátek tedy vyjde SM21. A v neděli a nebo v pondělí vyjde asi FIFA s mistrem Štrůdlem a potom až asi tohle z toho, takže ve středu, takže jako budu se snažit co jako nejpravidelněji natáčet. Každopádně teďka si asi jako hodně předtočím videa, protože plánuju udělat, tyjo, pojď!
Tyjo, Alison. Bohužel. Každopádně plánuju udělat teďka parodii na televizní soutěž. A můžete napsat dolů do komentářů, jestli jste slabší, máte padáka, nebo nějaká jiná. No, každopádně to už asi stejně neovlivníte, protože tady vazujem. Protože tohle z toho video vlastně asi chvilinku, nebo jako už budu v tu chvíli natáčet, každopádně Mbappé 3-3. Doufám, že tady teda prodloužení, protože pokud ne, tak by mě to celkem jako dost naštvalo. A by the way, tohle jsem ani neměl v plánu točit, ale natočil jsem to, nebo točím to teďka jenom kvůli tomu, že nám vlastně odpadla jedna hodina, protože paní profesorce prostě nešel meeting zapnout, takže v zásadě jinak bych to ani dneska, nebo jako někdy bych to točil, ale prostě dneska ne, takže by to vyšlo pravděpodobně později. Okay. Ne, ono není prodloužení. Okay, každopádně to vypadá, že se Handanovič prodal, nebo někdo jiný. Yes, Handanovič. Dobře. No, pojďme ještě jednou na ten Liverpool. Myslím si, že by to nemuselo být zas tak těžký, jako Liverpool má 91 over, my máme 92, takže jako v zásadě tady dáme. A tady to nemusíme nějak zbytečně asi kroutit, tady prostě dáme gol raz, dva s Beckhamem, o Beckhama. Takže tak. Jo. Dobře, Salah. Naštěstí to tam nevzal. Dobrý Maximovič. Pojď, jdi. Se to strašně blbě hraje. Když to nedržím jako přímo v ruce, tak se mi to strašně blbě hraje. A nesmíte dát gól Liverpool? Ne. To bych mohl rovnou rage quitnout teda. Ale já to neudělám. Zkusíme to ještě dohrát. Tohle nevím, co bylo za přihrávka. Ok, poločas. Takže to máme v zásadě stejný jako předtím. Kdyby aspoň byl ten, bylo to prodloužení, tak to jako bychom asi dali, ale takhle to už nedáme prostě. No. A tak ať máme aspoň ty XPčka. To nemůžeš dát vzduchem. Jo, ale ten Cody skáče hodně vysoko, to se takhle nepředved. Ještě, teprve na video si to nechal, tyjovka. Normálně ten Cody zví, kdy natáčím video, tyjo. Kimbapi, David. A velký hobby. Benci Bajny. Kdyby Benci Bajny se mi s ním zatím jako very good hraje. Jako brání úplně výborně. To byl out? Ok, dobře. Brání zatím jako výborně, zvlášť na toho Salaha, jako já už jsem párkrát za ten Liverpool, jako s tím Liverpoolem hrál a to se prostě nedalo. Takže, jako zatím, no teďka se zrovna moc nepředved, ale jinak jako brání jako slušně, zatím mu nemám co vytknout prostě. A ten Cody taky jako. Ten se vyplatil, toho jsem si koupil přímo z toho Freeze eventu, jinak zbytek všechny Freeze hráče jsem si koupil jako na marketu, takže jako, ale ono jako, je to i rychlejší prostě, když v zásadě vám stačí 200 tisíc na, nebo ani ne, prostě třeba 100 tisíc jako na jednoho hráče z toho Freeze eventu, zatímco takhle musíte mít několik těch snowman pointů do No tak. Jdem to rage quitnout, prostě tady už to nemá smysl, jasně, for fight. Continue, dobrý. Dobrý, XPčka, no. Once again, teď už to musíme dát do třetice všeho dobrého, prosím. Prosím. Akorát si musím zase hlídat čas do další hodiny, protože nám sice jedna odpadla, ale ta druhá furt bude, že jo, takže musím si hlídat čas furt.
Každopádně teďka je 9.58. OK. Tak to bychom měli stihnout celkem... Počkat, 58 nebo 48? 58. No, tak máme 10 minut. OK, no tak vypadá to, že dneska si to asi moc úplně žádná výhra nebude. Když tak dáme ještě jeden versus, tak ať máme aspoň jednu výhru, i když nevím, jestli i tam vyhrajeme, samozřejmě tam to taky nemáme zajištěný. Každopádně je asi červená. No i když jako, asi jo. Dobře, David, pryč. Pryč! OK. Dobře, David. Ach jo. OK, pojď Kaliguri. Ach jo. No tak tohle se už taky nedá. Víte co, já prostě někde za kamerou zkusím tenhle ten zápas odehrát a vlastně ještě nám dej teďka gólou sala. Ale kam to dáváš, oblak? No dobrý, no tak. OK, Beckham. Beckham. David. David. Manéčko, oblak chytá, ale stejně nám to úplně k ničemu, prostě 5 gólů už nedáme, takže... No ještě nám teďka dá Firmino gól, že jo? Vlastně nevím, kde je Jota. Zatím asi tady ještě ve FIFA není. Každopádně... Pojď Maximovič! To sebou nesou určitě ty dresy, tyjovka. Příště si dám, no arzenalský vlastně, ty by nám byly ještě víc k ničemu. A, ale Wolverhampton ten by šel, no dobře, rage quit. Pojďme ještě na ten jeden versus a tak, a pokud budu mít jako strašný v úvozovkách štěstí, tak jako, nevím, no, vidíš. Ok, to jsme my. Taky 92-78, takže má horší chem a Neymara na stoperu. Jo, ok, dobře. Tak pojďme na to. Má také liverpoolský dresy, že? Ale ty černý se mi vůbec nelíbí, ale... Bapy! Tohle to... Co to bylo? David! A my neproměníme jedinou šanci. Tohle, jak tohle to chytá? Koho tam má? To má Pétova. Jako mistr Štrůl, no, on už teďka nemá Pétova na tom videu, co jste viděli, ale ten Pétov mu jako taky chytal jako very good, takže tam teďka už má Edersona, ale... Ale dobrý, a počkej, já jsem se ani nevšiml, že teďka vedem.
Ok, takže Mbappé, pojď. Mbappé v dresu Liverpoolu, to není zas tak jako mylná představa, může se to v zásadě úplně kdykoliv stát. A i v tom vypadá celkem krásně. Fashion. Hashtag fashion. Tyjovka, pojď, musíme dát ještě góla. Tevez. 6-6, ještě jedna šance. My musíme, on nesmí. My musíme. Tyč, Caligiuri, yes. On dal. Nedal. Yes. Ještě dáme jeden. Ještě dáme jeden. Možná to bude trošinku delší díl. Ok, pojď. Takže 89, sice má jako hodně slušnou chem, 124, ale nemuselo by to být zas tak špatný. To má Salaha, ale to nám nemusí vadit. A to nedal! Rainbow flika naservíruj nám to tam, nenaservíruješ. On už vede 2-0? Tak to si děláš p***. OK, Mbappé. Ten, co mu chytá, ten... Kdo to je? To nebyl Alisson, ne? To je někdo jiný. Já si to teďka nepamatuju, kdo tam byl. Dobrý, 4-4. Už jsme věc zase vyrovnali. Zpátky, díky. Ale tam nikdo není? Ty vole, tak to teda jako... Nevím. Mbappé, pojď, musíš. David, to byl faul? Faul? No, vidíš to. Dobrý. Jo, ale my už zase prohráváme, do prd. Ok, 5-8 s 89-kou tohle. Takže to bude pro dnešek už tedy vše. Takže já doufám, že se vám takový trošinku smolné video líbilo, pokud ano, ale nezapomeňte na like a také odběr vedle toho. Tady vpravo nahoře v kartě budete mít nějaká další videa, no a uvidíme se zase někdy příště. Zatím, jak jinak než čus.